Jak by podle vás měla vypadat ideální rekonstrukce bytu? Měl by mít moderní dispozici, kdy je obývací pokoj propojený s kuchyní? Nebo promyšleně přizpůsobenou koupelnu tak, aby zde vaše rodina našla jak vanu, tak i sprchový kout? A co ložnice? Mysleli byste na televizní rozvody do každé místnosti? Tady se myslelo snad na všechno. Celková rekonstrukce v tomto bytě proběhla před 9 lety. A když říkám celková, myslím v skutku celková, včetně vnitřních příček. Dokonce se myslelo i na podlahové topení v koupelně a světlo se zásuvkou na loďi. A to pořád není všechno. Nezapomnělo se ani na zásuvku v komoře na patře hned vedle bytu, která k bytu náleží. A co je úplně nejlepší? Ten byt je na prodej. A může být váš. Tak mi zavolejte, byt je připravený na to, abyste mohli okamžitě bydlet.